Protože mám rád Krause a on mi hraje ve filmech a dělá mi reklamu ve filmech, teda reklamu na moje filmy a je takový podporovatel kinematografie a vůbec je vtipnej a nesere se s tím. No. Protože si myslím, že je jednak velmi důstojné právě v tomhle pořadu oslavit 45. výročí divadla Sklep jednak. A jednak mám taky rád Honzu Krause, protože je to jeden z nejvtipnějších lidí, co tady jsou, a já jsem se přišel něčemu přiučit. Já jsem přišel do Sklepa až v 18. To už vlastně v Sklep fungoval David Vávra a Milan Steindler, takže já jsem takovej pozdní jako. Ale přišel plnoletej, takže už s náma mohl pít legálně. A hned jsem se naučil teda být pod vlivem od rána do večera. No. A jak, takže první větu, kterou jsem vlastně se naučil v divadle Sklep, první repliku, to byla Milanova replika, a ta zněla, pamatuješ si, 120 piv má na mě vliv. No, a je to pravda, 120 piv má na mě vliv. To je pravda. Mělo na něj vliv. A když se ptáte... Jo. Není. Když se ptáte, jo, rozumím, jenom stručně řeknu, co nás vedlo, jestli to byla láska k prknům, jež znamenají Sklep. No, byla to láska především k levnému alkoholu, pili jsme především jabčák a ten vlastně nás propojil tak, že jsme dostali takový puzení, jak tomu říká kolega David Vávra, a začali jsme hrát divadlo z toho všeho. Ale byli kritici za komunistické éry, kteří to nepochopili, kteří třeba napsali, že divadlo Sklep to nejsou žádní herci, to je parta šílenců, kteří maskují alkoholismus hraním divadla. Skupina alkoholiků, jo, maskujících svoji běžnou činnost s divadlem. Ano. Takhle to napsali, ty formulace tehdy. Už jsou taky... Pak jeden kritik napsal, že jsme vředem na pokožce naší kultury. Jinak zdravé, čisté, z komunistické kultury. Divadlo Sklep je takový nežit, zanícený, beďár. Tak nějak to bylo. No. Vidíte, že ty vzpomínky jsou rozličné, protože jednak je to dávno a jednak jsme byli všichni pod vlivem. No, takže si to pamatujeme jenom matně, ale namáhavě. A kdybyste se chtěl zeptat na podrobnosti, tak se zeptejte Davida Vávry, ten si to nějak zázračně pamatuje všechno, ten byl pod vlivem zřejmě nejmín. A proč tu není David Vávra? Nezemřel náhodou? Já si myslím, že nezemřel, ale je hibernován v současné době. Ten by tady měl být teda, tak kdybyste ho sem přivezli v tom... Alespoň pětně by mohl ležet v tom... komatu. No, ale on nás přejde. My jíříme vtipem vždycky na zkoušce. Jakmile se začne točit, tak zmrznu a nevyrazíte ze mě slovo. Proto jsem upozorňoval na to, že to bude nejnudnější pozad, nebo aspoň ta naše část bude velmi nudná, ale i to si myslím stojí za to, protože většinou to je pořád vtipný tohle. Tak stojí za to se dívat i na nudné vydání v podání nás dvou.